Tak auto tak hrá. Asi jo, občas to takhle. No, bliky. Taky auto. Přejedete most a dáte se doprava na Křivoklát. Jo? Je tady Honza Hlaváček. Když se odejel, tak to je 400 švýcarských franků, pokuta. A první Vojta Rakovský, Sparta Praha. Tak to, Vojto. Ale pojďte někdo udělat tady třetího. Pojďte někdo udělat Hlaváčka. Pojď, Davide. Davide, pojď udělat Hlaváčka. Oj. Ty jsi celý Hlaváček, pojď. Tři. Teď už jenom vyhrá český pohár, to bude sranda. A na prvním místě Milan Miller. Česká Královice. Gratulujeme, Milan. Pepa Vojvoda vyletěl v čase neuvěřitelný. 44:29. Ty neměřili jeden úsek, je určitě. A myslím, že zaslouží. Aby nás porážela ještě víc. Jada Rendo, to byl žen, teď čtyř. Gratulujeme. V čase 45:07, Jarda. Na třetím místě Michal Stark. Brian Stark. Ano, ano, pomáhal. Druhý je Zbyněk Jelínek. Pavel Těžecký. Tímkovi bych poděkoval Jajčíkovi, že to byli dva z těch, který, nebo dva, který zastavili u toho kouka, co spát, přestože to bylo na té zkoušce, takže tomu bych pak zatleskal, protože to se počítá, no. Takže děkujeme.